Princess, Mistrite a Mistral. Mistral, Mistrite, dvojica koní, ktorí sú rozdajú bez smetov. To cieľa o víťazstvo, na bariére dobre ešte Efili, prichádza Apollo za zvonku Muffin Princess. Mistrite a Mistral. Mistral s Jelom Linkom a Mistrite za ňou Vidalkom. Mistrite za ňou Vidalkom. Long, ding and man seated good again. When we're drawing different things, when we smoke on funny things, my love and back to lead your favorite song. Sipping whiskey in the body, I'm taking back to my senses. Sweet home Alabama, oh, summer long. Sing sweet home Alabama, oh, summer long. Singing sweet home Alabama. Tréner Michalík, takže váš kôň zvíťazil. Ako ste prežívali dostihy? Tak nervózne. To som hovoril, že to je najhorší dostih, keď je tam toľko debutantov. Nikoho som nevedel, čo môžem čakať. Takže dobre, no, nervózny som bol celý dostih. Tá taktika bola takto stanovená, alebo jockey improvizoval? Taktika bola proste pocitovo, aby išiel tak, jak mu to bude vyhovovať. Ten kôň vie ísť spredu, vie ísť zozadu. Je trošku tvrdší, ale ináč. Takže dobre, všetko spravil super, minule ukázal, že zo špice nemá problém, stupňoval celú 14-ku až domov, takže nebolo čo veľa špekulovať na tom. Váš kôň má nemecký pôvod, tak nám povedzte, ako ste sa k nemu dostali, kto ho vyberal? Tak, my sme išli vlastne prvýkrát v živote na dražbu pozrieť a nemali sme ho vybraného, proste priviezli ho predvádzať a pozerám na ňo, za 600 eur vyvolávec a cena, nikto ho nechcel, tak mňa zaujal exteriérovo, pôvod ako taký tam bol, tak sme išli a tak sa podarilo. Vo vašej stane máte ďalšie úspešné kone, spomeniem Vandama, ten je veľmi populárny, kedy ho najbližšie uvidíme? Tak Vandam, ten by mal teraz behať Tatransku, prvýkrát si okúsi jednotkový dostih, tak uvidíme, jak sa popasuje tam s tými dobrými koňmi. No. Zostáva na rovinách? Zostáva na rovinách, určite, vidieť, že ho to baví. Nemal nikdy žiadne problémy, takže určite, keď ho to bude baviť, bude na rovinách. Ďakujem, držím palce. Ďakujem. Ďakujem. Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. With shades in your eyes and you feel so high that you can't even have time. Everybody look to the left and everybody look to the right. Can you feel it? Yeah, we've been with love tonight. It's not about the money, money, money. Are we gonna need your money, money, money? Všetko sa roztiahlo, takže sa celé dĺžke obávajú. Star a Daylight nadalej bojujú ako prvé rakonie na metu 200. Daylight momentálne vtedy. Jockeyka Bendula Koričková, blahoželáme k víťazstvu dnes. Jednorito ste mali, dovedli ste svojho koňa víťazne do cieľa, tak ako sa odvíjali dostih z vášho pohľadu? Ja ďakujem moc. Vyvíjel sa tak, jak sme sa domluvili s trenérem, že potrebuje ísť zezadu, ten dostih mít nejak v klidu. To sa mi povedlo, cválal si za koňma, jak kdyby ani nebiežel dostih a pak ukázal tú silnou koncovku, o ktorý mi trenér říkal, že má a o kousek to vyšlo, takže ukázal určite, že nepatrí do starého železa, že ešte má v tých dostihích co dělat. Ako došlo k tejto spolupráci? Vás často nevidí.
vydáváme to u nás? No, nejezdím se moc a na nějaký starty, na nějaký start ho tady jezdila ta Kateřina Hlubučková. On tam měl i teď nějak méně kilo, ale ona tam musela jezdit koně z Čech, takže mi ho domluvila a pan trenér zavolal, tak jsme se domluvili, takže to vyšlo úplně nejlíp, jak mohlo. Jsou že nějaké další dohody v Bratislave? Tak kdyby byly, určitě, když se to nebude krýt s nějakýma dostiama v Čechách, nebo to, tak bych byla určitě ráda a přijela bych. Děkujeme pěkně. Taky děkuju moc. Dream away to the darkness, lighted by a beating heart. I can tell you where the shirt never land. Takže poprosíme krátke zhodnotenie dostihov z vášho pohľadu aj z pána Aspela. Tak kobila išla pracovne a pocit, how is it feel, this filly? Filly felt good. She was a little bit uptight before in the preliminaries and I fell off. But as normal in the race, she's easy. But the second horse, you know, gave me a good race from halfway. So then as a result, my filly just tired a little. And the horse that we beat in Murano was fitter today, and therefore he finished stronger. Povedal, že prostě měl parádní dostih. Sice naháňal celou cestu, jakože on naháňal kůň, trídový, a počas dostihu měl tam jednu koliziu, tam už mekal se ten legionár kopel do nohy. Začala být taká trošku bolavá, ale po třetí od konca začala, jakože išla, ale byla trošku unavená, dneska měla o 10 kg víc, ale výborný přípravný dostih za 3 týdny do Merána. Pre dostihy bola Manny Bay pomerne nervózna. Aký je váš recept na zvládnutie takýchto nervóznejších koní? Tak ona je to stále taká potvora. V Meráne už byla celkom akože ovládateľná, ale ona jak má dlhší pauzu a trošičku sa napapá, rieka má 10 kg ten dneska hore, tak ona strašne vstupne sebavedomí a automatická nervozita. Držíme ju dole úplne na klidných granulách. Ale říkám, všechno záleželo dneska na Leitnovi, jak už zajezdí a povídal, že bude fit, takže bude běhat Grand Premio. Ten úvodný dostih, ta Steeple Chase, nepokazil vám to trošku dojem, napriek tomu, že jste vyhrali, ten příběh byl hodně dramatický? Jak se ti, how you feeling first feeling over fences today with your winner, you have some winner today? Very, very interesting race. You know, I follow four horses and then the hurdle on the side, one horse fall, bring down another, which left me behind Chico, and I was really happy. I was following the favorite, and then Chico got taken out by a loose horse, which left me in front, and the filly went very cold in front, looking around, and the last four fences hurdles were very hard work. I had to be very strong. She rode very green, but she was in front where it mattered. Takže kobila šla velmi dobře do půl dostihu, jak se tam potratili ty koně a pádem mnu ztratil lídra. Pri ztratení lídra se dostala trošku dopredu a zostala mu jakože zamrzlá, ale musel se hodně narobit až do poslední prakticky výběhové prutěnky, ale jako fyzické kondičně na to měla, takže proto vyhrala. Tam nebyl momentálně v koncové dostihu už nebyl prostě kůň, který by ho porazil. Ještě mám dvě otázky na pána Aspela. Který je nejtěžší skok, který v životě zdolal? Which one biggest and very heavy fence, which one you jump over? What, today or? No, forever, for life. Oh, the chair in Grand National. Je to chair v Grand Národnej. A čo hovoríte na Pardubice v Čechách, neláka vás to? What you think if you want to go in Pardubice track, if you don't want ride racing in Pardubice? Yeah, I've ridden in a Pardubice hurdle race on the big day, so I watched the race in the Texas. Very exciting, but you know, if I had a good ride on a good jumper, I'd be very keen to try. Velice Pardubice se mu lubili, on už tam jedný jezdil, byl druhý. A bylo by dobré, keby dostal nějakou koně, já už mám nějakého připraveného pro něho, takže bude určitě jezdit v blízké době, pravděpodobně o velké, na nějakého koně, možno 2-3 mu dám. Děkuji pěkně, thank you very much. Thank you very much. Tak pán Liška, dnes ste sa zúčastnili dvoch dostihov v Bratislave, v jednom ste sa dostal na peknom druhom mieste, v druhom to bol pád. Na Mělili jsem se moc těšil, už jsem s ním byl druhý v Topolčankách, byl to dost divoký dostih, plný pádů. Musím říct, že dva dobrý koně, které by asi byly přede mnou, upadly díky takovým nešťastným náhodám.
a bohužel teda na poslední hrdě Angličan jako mi tam udělal takovou divočinu a to nás stálo vítězství, protože když to pustíte, tak mě tam srazil docela ošklivě, jako byla se zastavila, ztratil jsem tam 2-3 dílky a prohrál jsem o krk, takže, ale na druhou stranu ten dosíh byl tak divoký, že možná tohle je úplně sranda. A co se týká toho pádu, jste v pořádku, všechno je celé? Jo, určitě, já jsem se nějak nebouch, on skočil vysoko a spíš neustál ten dopad a jak je, trošku mu to uklouzlo, takže se pomaličku klouzal a v podstatě až se zastavil, tak se překul, takže já jsem tak jenom vystoupil, jsem se nikdy ani nebouch. Najbližší Breslavy, kdy vás uvidíme, sedle koho? Já teďka moc to nevycházím, musím jet do, sice jsem dneska dostal nabídku na Starohrajskou Steeple Chase, ale já budu muset být pravděpodobně ve Vroclavi anebo v Praze, takže bohužel asi to nevychází ty termíny. Ale jezdím tady rád a těším se sem a třeba až to vyjde, tak se to určitě objevím. Děkujeme pěkně. Díky. Dobrý den, já jsem vám Paťka Lisi z Osenice. Fandím za ta desině, vyhrazujeme já. Well, that is fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser, when I'm older. Oh, the time I was finding myself tonight. I just knew I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser, when I'm older. Oh, the time I was finding myself tonight. I just knew I was lost. Oaks. Juveni zaostal dobrú pozíciu na štarte s jednotkou Katarína pretavila do momentálne vedúceho miesta. Priebežne prvého miesta ďalej dobre sedí Martin Svien v sedle tatky Orianta z boku číslo 6, dobre oštartoval takisto Saša, ktorá bude ale obiehať. Ďalej tam máme Silver Empress. Listo do cieľa, Saša Polianta v čele, Múrin zvonku. Saša a Polianta si to rozdajú víťazstvo slovenských Oaks, Polianta vzdoruje Saši Polianta, Saša Polianta na bariére, Polianta má pôdložky už na skoku a zvýťazí slovenských Oaks, Polianta pred Sašou. Blahoželujem pánovi trenerovi Terkovi. Tak samozrejme, mísí se mi mě štěstí a úleva, protože šli jsme do dostihu jako jedni z favoritů. Samozřejmě já mám rád odběhnutý korektní dostihy. Dnes jsme se nemohli zúčastnit toho boje s derby vítězkou Zorianou. Trošičku mě to mrzí, ale samozřejmě vítězství se počítá. Jsem za to velice šťastný. Myslím si, že je to takový hezký ukončení kariéry tady té kolisny, protože celý rok, nebo vlastně už od dvou let, drží tu svoji formu a dneska to byla taková třešnička na vrcholu toho dortu, která se jí zadařila a jsem za to velice rád a musím poděkovat panu majiteli, který nám vytvořil perfektní podmínky a celému týmu, který prostě odvádí perfektní práci. Spýtám se ještě směrem k St. Ledger, přivezete k nám někoho? Směrem k St. Ledger zřejmě ne, mám spoustu dobrých tříletých koní, ale už se to teď tak nějak vyvrbilo, že mám do opravdého vytrvalce akorát jednoho Felixe, kterého teď čeká dostih o evropském poháru jockeyů a potom St. Ledger, takže uvidíme, hodně jezdíme do zahraničí, spíš jsem viděl tady ty koně rád v zahraničí. Děkuji pěkně. Prosím. Paní trenérka Kubovičová, vy jste osobně byli při boxoch, tak co se udělalo? Kopala na všechny strany, tak se ukázala ten její charakter parádní, ale tak nemyslel jsem, že to bude až také náročné. Nevím, co jsme spravili, kde jsme spravili chybu, ale prostě jsme to nedostali. Zkoušeli jsme všechno, bylo až to bylo nebezpečné, jak jsme to zkoušeli. Ona se nedala za zadok vůbec chytit, absolutně potlačit a už byla zlá. Uvidíme Zorianu ještě v této sezóně, alebo už dostane oddych? Samozřejmě, pojďme St. Ledger. Ona potřebuje pracovat, vidíte, to, že teraz ona pracovala so Silverou, tak trošku jsme jej dávali také lehčí roboty. Silvere to stačilo a ona trošku odpočítala si a nebylo to dobré. Ona potřebuje více pracovat ještě asi pravděpodobně. Tak pojďme St. Ledger. Vzpomenuli jste aj Silver Empress, výsledné třetí místo, s tím jste asi spokojná? Ano, já jsem s tím velmi spokojná. Teraz ona už bude utíkat, ona není do St. Ledger hlásená, bude utíkat cenu whisky a cenu kvisisany, takže. Ďakujem pekne. Ďakujem. Víťazný Jockey Fore, tak poprosíme pár slov k priebehu dostihov. Průběh dostihov je ideální, takže klisně to pasovalo, i jsme potřebovali trošku rychlejší tempo, ale ona se srovná úplně se vším, i s každou koliv dráhou, takže pro nás to bylo ideální. Predpokladám, že těsně před štartom si se dozvěděl, že Zoriana se teda do boxov nedostala, čo vám vtedy prebehl hlavou? Asi nic, chvíli jsem na to nějak nemyslel, spíš Polianta byla trošku nervóznější v boxech, takže
mým úkolem i bylo sklidnit a souhnosti už jsem na to nějak nemyslel. Já jsem jsi postrehla jednu vašu ironickou poznámku tuto v tomto místě, že máte to tu rád, co konkrétně jste mali na mysli? Upřímně nemám to tady rád, nerad tady jezdím. Žádného úspěchu jsem tady vlastně velký a nikdy úplně nedosáhl, nebo vyhrál jsem tady pár větších dostihů, ale spíš jsem měl daleko lepšího koně. Není to dráha, na které bych to uměl takhle. Tak snad to vítězstvo Polianty aspoň trošku změní. Nevím, jestli změní, ale potěší to. Držíme palce, díky. Děkuju. We got a hope,